Tak já vás teda všichni zdravím. Dneska teda budu povídat o React Query. Nejprve si teda řekneme, co to teda je. React Query je vlastně knihovna pro fetchování, kešování a synchronizaci dat v Reactu. Potom ještě ze začátku takhle si řekneme nějakou motivaci, proč bychom chtěli React Query vlastně použít. Je to z toho důvodu, že když píšeme nějakou frontendovou aplikaci, a potřebujeme nějak manažovat stav pro všechny komponenty, tak ve většině případů si zvolíme Redux. Vím, že Redux je poměrně docela složitý a aby jsme něco udělali, tak musíme napsat docela hodně kódu, který je většinou docela, nechci říct úplně duplicitní, ale hodně věcí se tam strašně moc opakuje. Tady je třeba ukázka toho, jenom když chceme si vytvořit akci na update usera, tak si vytvoříme vlastně akci update user, ale k ní si musíme vytvořit ještě nějaké další dvě akce, success a failure, které potom vlastně se spustí podle toho, jestli nám ta akce proběhne v pořádku nebo ne. Tady je nám takové jednoduché schéma toho, jak ten Redux vlastně funguje. Nejprve se teda dispečne nějaká ta akce, potom se zavolají middlewary, třeba Redux Saga, ty vlastně provolají API, a získají z něho data nebo něco pozmění na tom serveru a tak. A následně se teda zvolají, nebo se spustí reducer a v tom ten reducer se stará vlastně o to, jak vypadá ten výsledný objekt toho stavu. Tam je teda potřeba vždycky vrátit vlastně úplně celý ten stav, ten objekt toho stavu a to potom způsobuje takové, nebo potom se dělají takové různé věci, že se tam různě tečkuje vlastně přes destruktory a nebo se tam řeší prostě různé to meržování s tím starým předešlým stavem, když chceme změnit jenom vlastně jednu věc. A potom teda se tady tohleto všechno uloží do storu a jednotlivé komponenty si to si ty data tahají vlastně přes takzvané selektory. Ve funkcionálních komponentách se na to používá takzvaný hook use selector. Tady je rychlá demonstrace toho, co všechno musíme napsat v Reduxu, když chceme stáhnout seznam userů. Možná to ani nejde úplně moc dobře vidět, ale to je spíš jenom demonstrace toho, kolik se to fakt musí napsat. Tady jsou teda ty tři funkce, nebo teda ty typy, jak se vlastně, nebo jinám těch akcí, teda, pardon. A tady potom jsou ty akce, tady potom je nějaká ta Redux saga, která vlastně se stará o to fetchování toho API. Tady potom jsou ty strašné reducery, které jsou vždycky poměrně takové docela dlouhé. A tady je potom vlastně výsledná ta komponenta, kde si v useEffectu dispečneme tu akci getUsers a přes useSelector si vytáhneme ty usery a tady si je potom vypíšeme třeba do nějakého seznamu. V React Query je tohle úplně jednoduché, protože funguje úplně na jiném principu. Je tady vlastně nějaká query a nějaká mutace. Ta query vlastně slouží k tomu, že nám získává ty data ze serveru a potom je pod nějakým unikátním query klíčem ukládá do cache. Oproti tomu mutace slouží vlastně k nějakému vytváření, editaci a mazání dat na API a vlastně jenom k tomu, když něco chceme prostě na serveru změnit. Ten kód v Reduxu, co jsem tady vlastně všechno ukazoval, tak přes React Query se vlastně napíšeme takhle. Není vlastně vůbec nic potřeba dělat, stačí nám vlastně jenom do tady téhleté komponenty users, přidat jenom hook use query, řekneme si pod kterým vlastně query klíčem chceme ty výsledné data uložit. Jako druhý parametr toho useQuery je teda ta query function, která se nám stará vlastně o to fetchování toho API. A potom je tam ještě třetí parametr, kterým se později dostanu, a to jsou query options, kterých je tam poměrně dost a je tam docela dost užitečných funkcí. Takže tady vlastně jediné, co je potřeba udělat, je přidat ten hook, ten nám teda vrátí ty data, potom nějaký status, ten status je teda idle, loading, error, success. A potom teda si je jenom prostě jednoduše vypíšen. Takže vlastně není potřeba nic dělat, než kromě tady těchto asi jenom tří řádků kódu. No,
Ten query klíč teda může být buď string nebo pole. Myslím, že to teda může být úplně cokoliv, ale většinou je asi nejlepší používat jenom ten string a pole. Tohle je vlastně jako kdyby cesta pro to, tady třeba tohle si můžeme představit, že je IDčko toho jednotlivého usera, takže tím pádem se takhle můžeme dostat k tomu konkrétnímu userovi, že vlastně jenom si do toho query vložíme jenom to pole vlastně users a ten to IDčko toho usera a takhle se k tomu můžeme jednoduše dostat. No, teď teda něco řeknu k těm query options. Ta nejdůležitější z nich je asi enabled, která nám teda říká, nebo to přesto si můžeme teda nastavit, jestli to query je víceméně aktivní, protože se může stát, že třeba to query nám závisí ještě na nějakém, na nějakých datech, které vrací nějaké předešlé query a tím pádem ho nemůžeme ještě provolat, takže si vlastně dáme enabled na false a potom, jak se nastaví na true, tak teprve potom si ty data fetchnou. Další užitečné nastavení je takzvaný stale time, ten nám vlastně říká, po jakou dobu jsou ty data takzvaně čerstvá. To znamená, že když si nějaká komponenta vyžádá a už jsou v cache, tak se na pozadí nebudou fetchovat do té doby, dokud jsou fresh. Jakmile uběhne tady tenhle ten čas, tak se vytáhnou z cache, ale na pozadí se vlastně refetchnou. Je to teda number, anebo pokud bychom chtěli mít, vlastně chtěli bychom je stáhnout jenom jednou a potom je mít uložené, nebo potom je tahat z cache pořád a nerefetchovat je, tak tam dáme infinity. Potom další užitečný option je například refetch interval, ten nám vlastně říká, jak nebo v jakém intervalu chceme ty data v tom query refetchovat. Můžeme si tam třeba nastavit 1000 milisekund, což řekneme, že každou sekundu nám to vlastně bude ty data refetchovat ze serveru, takže zase prostě nám to ušetří nějaký kód navíc. Vždycky se to třeba dělá tak, že v nějakém use effectu si vytvoříme nějaký timer a potom v tom timeru dispečujeme akci, potom ten timer ještě musíme nějak zrušit, cleanout na unmount a tady vlastně jenom přidáme jednoduché nastavení s nějakým číslem. A potom je tady ještě nastavení refetch on window focus. Ten je defaultně zaplý a znamená to, že když máme tu stránku nebo tu aplikaci teda někde prostě v tabu a nejsme na něm, jsme na nějakém jiném tabu nebo v jiném okně a přijdeme na něho zpátky, na tu stránku, tak nám to vlastně všechny ty query refetchne znova. Potom ještě jsou tam metody on success, on error, k tomu asi není co moc říkat, se prostě zavolají, pokud to query se proběhne v pořádku nebo skončí na chybě. Teď se teda dostáváme k té mutaci. Ta mutace teda je víceméně podobná tomu query. Jediné teda, co vlastně musíme předat, tak je nějaká ta mutation function. V té mutation function teda provedáme to API. Jo, ještě se jí teda předávají nějaké parametry, tady třeba předávám zrovna parametr user a znamená to, že tady chci nějakého nového usera vytvořit na API. Teoreticky se může stát, že na tom API bude nějaká chyba, tady třeba jsem zrovna jenom dal na ukázku nějakou chybu, že je tam nějaký konflikt, že user už existuje, třeba když se chce někdo registrovat s už existujícím e-mailem, tak vlastně jakákoliv chyba, která se provolá tady, v té mutation function, tak vyskočí tady do toho, do té metody on error. A tady si to potom můžeme nějak takhle hezky handlovat a podle toho vypisovat nějaké ty hlášky. Potom teda on success metodě, když teda, jo, ještě možná řeknu, jak se to query nebo ta mutace, jak se teda zavolá, to potom ještě si ukážeme na demo a jenom na tu vlastně added user mutation, co tady mám, tak zavolám metodu mutate a jako parametry předám tady toho usera, co je tady tohle. Potom teda, když si toho usera přidáme na API, tak on se sice na API přidá, ale jako kdyby hned to neuvidíme v tom seznamu, který máme třeba zrovna stáhlý. Proto si musíme vlastně přes query clienta všechny ty queries, které potřebujeme jako kdyby obnovit, tak se invalidatenem. Ty invalidates teda přijímají objekt filters a asi dvě takové nejzajímavější
parametry toho objektu jsou refetch active a refetch inactive. To teda znamená, že když si ty queries invalidate, tak refetch active říká, že všechny ty query, které jsou aktivní, to znamená, že třeba je nějaká komponenta zrovna používá, vypisuje a podobně, tak nám je refetchne. A refetch, to je teda defaultně zaplé. A oproti tomu, když bychom to třeba vypli, tak se to refetchne až po dalším, nebo až si je vyžádá prostě třeba nějaká další komponenta, nebo se provede re-render znova, myslím. A refetch inactive teda znamená, že nám to refetch inactive false teda znamená, že nám to nerefetchne ty queries, které jsou sice uložené v cache, nebo ty výsledky teda jsou uložené v cache, ale nejsou nikde zobrazené, prostě žádná komponenta nepoužívá a podobně. Takže tím pádem oni se jenom invalidatenou a když se nějaká komponenta vyžádá, tak teprve potom se refetchnou. Ale všechno se to samozřejmě nejprve vytáhne z cache. Tady jenom rychle projedu nějakou instalaci a nastavení. Stáhneme si to úplně jednoduše přes Yarn Editor React Query nebo npm install React Query. A jediné, co potřebujeme udělat, tak vytvoříme si nového query klienta. Tomu query klientovi můžeme předat nějaké parametry, třeba defaultní nastavení pro mutace a queries. A potom toho query klienta předáme query client providerovi. A ten query client provider, nebo tím query client providerem obalíme celou tu aplikaci. Potom ještě další užitečná věc, co React Query má, tak jsou takzvané React Query DevTools, ty si potom taky ukážeme, ty jsou hodně pěkné. Ty se ještě donedávna museli doinstalovávat, nebo ty byly ještě donedávna zvlášť balíku, tak který jsem musel ještě doinstalovávat zvlášť, ale od nějakých nových verzí už jsou přímo v tom balíku React Query, takže už není potřeba nic doinstalovat, stačí si vytáhnout tady přes React Query / DevTools. Samozřejmě jsou i případy, kdy se React Query nehodí. Musíme na frontendové aplikaci rozlišovat takzvané, nebo dva druhy stavu. Ten první druh stavu je takzvaný local state, to je vlastně víceméně tak nějak třeba různé věci, co se týče UIčka, třeba když máme vysunutý sidebar, tak to je vlastně jenom něco, co se týká toho nějakého vzhledu prostě té stránky nebo něco takového. A oproti tomu server state, to jsou vlastně všechny ty data o těch uživatelích. Třeba zrovna, jak jsem tam ukazoval ty usery, tak to jsou data, která vlastně máme na serveru, ale potřebujeme v nějakém rozumném čase nějak prostě stahovat, cacheovat a potom je nějak zobrazovat a ukládat. Právě na ten server state se parádně to React Query hodí, ale na ten local state to není úplně dobře, není dobré používat, protože prostě to na to není stavěné. Oproti tomu třeba Redux, ten se hodí úplně na všechno, jenomže si tam prostě zase hodně věcí musíme řešit prostě sami ručně. A to React Query právě pro ten server state nám hodně ulehčuje. Tím pádem, jak tam je, máme třeba ten status, vlastně jak nám to tam říká, jestli se to loaduje, jestli je to na erroru, nebo jestli už to proběhlo všechno v pořádku. A ten local state je teda asi v kombinaci s React Query lepší ukládat do nějakých těch React kontextů, nebo do, třeba teď mě napadají knihovny Recoil, myslím ještě Zustan se to jmenuje, myslím, nebo něco takového. Tak to by bylo teda asi nějak tak tady z téhleté prezentace všechno. Teď to teda ukážeme nějak víc živěji. Tady mám teda nějaký ten kód toho, co jsem tam už měl ten screenshot. Tady máme nějaké to query a tady nám to teda vypsalo ty uživatele. Tady tohle to jsou vlastně ty DevTools. Teda teď jenom rychle popíšu, tady máme ty všechny klíče, pod kterými jsou uložené ty data. Tady máme užitečné informace, jestli jsou ty data fresh, jestli se fetchujou, jestli už jsou stale, nebo jestli jsou inaktivní. Tady máme všechny ty data, která jsou uložené pod tím klíčem. A tady jsou potom ještě docela užitečná tlačítka, za kterými můžeme ty data refetchnout, invalidatenout, resetnout, odstranit a podobně. To jsme si teda asi tak nějak v rychlosti ukázali tu query. Já se teda tady přepnu
další commit a ukážeme si tu mutaci. Tak, tady mě tady přibyla nějaká ta mutace. Tady mám teda nějaký jenom jednoduchý formulář, který na přidávání toho uživatele s nějakým IDčkem a nějaké jméno mu můžu předat. A vlastně tomu formuláři tady předávám nějakou metodu onSubmit, která mi teda přijímá parametry ID a name. A tady potom vlastně na tu addUser mutaci zavolám tu metodu mutate a vytvořím tady teda ten objekt s tím uživatelem. A tady potom jenom provolám API a potom mě to prostě buď ty queries invalidate a uvidím ho tam zrovna, nebo to skončí na erroru. Já tady můžu teda zkusit přidat nějakého uživatele, přidáme si tady třeba uživatele Radek a vidíme, že se nám to tady vytvořilo. Ještě ukážu třeba ten error handling, když bych to tady chtěl vytvořit znova, tak mě to tady může vypsat nějakou hlášku. Co je teda ještě docela užitečná věc, která se dá řešit v React Query, jsou takzvaně optimistické mutace, se tomu myslím říká, které nám vlastně přidají toho usera do toho pole useru ještě předtím, než se to API provolá. A pokud to skončí na chybě, tak to umí rollbacknout. Tady teda vidíme, že nám tady přibyla nějaká metoda onMutate a v té metodě onMutate mě to tady teda předá toho nového usera. Tady si teda ještě zruším všechny ty queries, toho, aby se to nerefetchlo a neudělalo mě to tady bordel. Tady si potom vytáhnu ty, nebo tady toto je vlastně, do toho si uložím to aktuální pole těch uživatelů, které tady mám a tady si teda do něho přidám toho usera a uložím si to do té cache a vrátím si teda to předešlé pole. Pokud teda samozřejmě skončí na tom erroru, tak toho uživatele tam vlastně přidat nechci, takže ho můžu odstranit. Co jsem tady teda vrátil, tak mně přijde tady v tom kontextu. A já tím pádem, když to skončí na erroru, tak můžu na query clientovi zavolat set query data, což znamená, že tady k tomuhle přistupuju k tomu přímo do té cache a pod klíčem users si uložím to předešlé pole. Zkusím to tady nějak ukázat. Řekněme, že tady si zpomalím trošku internet, ať to jde dobře vidět. A teď si teda zkusím znovu přidat toho uživatele, který už existuje. Teď mě to tady přidá. Teď server zjistí, že uživatel už existuje a rollbackne mi to. Což tady ještě jsem třeba vytvořil nějakého, že třeba je zakázané ID 666. Když to přidám, tak jsem mě přidal, to skončí na erroru a zase mě to odebere. Další věc, co si ještě ukážeme v rychlosti, tak ten se checkoutnu, tak jsou ještě takzvané infinite queries. To jsou vlastně normální use query, nebo normální queries, jenom jsou obohacené o nějaké další věci, které se hodí pro třeba stránkování a podobné věci. Vidíme tady třeba je boolean, který říká, jestli se fetchuje další stránka zrovna, metoda, která nám fetchne další stránku, nebo potom další boolean, který nám řekne, jestli nějaká další stránka ještě vůbec je, nebo už není. A podle toho potom můžu vypsat někde, jestliže už jsme dojeli na konec a už tam nic není. Tady tohle teda ovlivním to has next page tím, že tady v options teda přibyla nová metoda, která se jmenuje get next page param. Existuje teda ještě metoda get prev page param, která tady tohoto query vlastně může načítat jako kdyby oběma směry, jako kdyby i tam, i zpět. A pokud tady v tomhletom, tady vlastně získávám ten, jo, možná to ještě řeknu takhle. V tom query function nám teda tady přibyl takzvaný parametr page param. Tady v tomhletom případě mu tady předávám offset a my si teda nastavujeme ten page param tady v téhleté metodě. V
Ta metoda teda přijímá dva parametry. První je last page a potom tady ještě jsou třeba všechny, a potom je tady celé to pole těch všech stránek. Pokud tahle ta metoda vrátí undefined, tak has next page je false. Takže tím pádem tímhle řekneme, že už třeba podle API zjistíme, že už žádné další data nejsou, takže už dál fetchovat nechceme. Jak teda jde tady vidět, tak vezmu si poslední, ještě to řeknu takhle. To, co vrátí ta query function, tak tady tenhle ten objekt je ta jednotlivá stránka. Tady tahle ta komponenta teda načítá nějaké komentáře. Ty komentáře, to je zrovna věc, pro které se Use Infinite Query hodí. Jsou to prostě nějaké data, která teoreticky můžeme loadovat nějak do nekonečna. V tom případě já tady teda vrátím to pole těch komentářů, potom tady vrátím ten offset a limit, což je vlastně jako kdyby ta velikost té stránky, kolik těch komentářů je na té, nebo kolik tam chceme mít. Já se teda tady vytáhnu tu poslední stránku a vytvořím ten nový offset tím, že vlastně k tomu připočítám ten, nebo tu page size. A potom teda pokud ty komentáře, dejme tomu, už jsme dojeli nakonec, ale aby nám to vlastně nenačítalo pořád, jako kdyby ten offset pořád nezvedalo, tak to tady je nějak tak jednoduše jenom ušetřený, aby to načítalo pořád ten stejný, kdyby tam nějaký komentář další přibyl. To query teda spustíme tady jenom tím, že musíme provolat teda tu metodu fetch next page, ale všechna ta magie se děje už tady v tomhle, takže není potřeba nic řešit. Tady se potom jenom poskládá to pole těch komentářů, protože ty data teď obsahují nějaké pole těch pagí a potom si je tady prostě vypíšeme. Ještě jenom úplně poslední věc, co ukážu, tak tady v téhleté metodě comment item si můžu, nebo takhle, každý ten komentář má přiřazeného nějakého usera. Ten objekt comment obsahuje teda user ID a já si ty uživatele teda můžu uložit vlastně jednotlivě a jednotlivě k ním přistupovat. Tady teda pod klíčem users a user ID si uložíme toho uživatele, tady ho teda můžu fetchnout jednotlivě, ale dejme tomu, že v té appce už budou někde fetchnuté, budou někde fetchnutí. Já jsem si třeba jenom takhle rychle fetchnul. Takže když nám přijde vlastně to pole uživatelů z toho API, tak já si můžu tady takhle krásně proiterovat a každého toho uživatele uložit zvlášť pod každým klíčem. A řekněme, že si chci vytáhnout ještě někdy, nebo chci mít možnost si vytáhnout celý ten seznam těch uživatelů, takže pod klíčem user IDs si uložím to pole těch IDček. Potom to vlastně vypadá takhle, že tady mám jednotlivé ty uživatele a tady potom někde mám user IDs a tady jsou ty IDčka. A takhle potom vypadá to, já si teda zrychlím ten internet, a takhle potom vypadá to infinite query. Já jsem ještě nedořekl tady tohle. Tady teda si vytáhnu toho usera. Jelikož jsem mu nastavil stale time na 5 minut, tak se vlastně po dobu těch 5 minut bude vytahovat z té cache. Takže tím pádem se nestane to, že by nám to vyvolalo nějakých 20 requestů na usery, když už je v té cache mám. A tady potom jenom jednoduše si vypíšu jeho jméno a za to tu message. To by teda asi za mě bylo všechno. Já vám teda děkuji za pozornost a tady jsou když tak jenom nějaké odkazy na mě, na můj GitHub, kde potom bude to demo a tady jsou potom ještě když tak odkazy na Quest. Tak jo, tak díky moc. My taky děkujeme. Myslím, že stihneme asi jenom jednu otázku, možná dvě, pojďme. Tak, máme otázku, jak by se v React Query řešila autentizace? Takhle, ono vlastně většinou v Reduxu, jelikož řeší ten lokální stav, tak ten token si většinou můžeme uložit do něho, ale jelikož React Query ten lokální stav neřeší, tak je asi dobré si vytvořit nějaký React kontext, který se sám umí postarat o tu autentizaci, o to, že si získá ten token podle nějakých těch credentials a potom v nějakém třeba hooku můžeme si vytvořit hook, který nám bude se starat o to, který nám třeba vrátí nějakou tu metodu na to fetchování toho apička a ten hook už tam sám přidá ten
ten token. Takže tím pádem nemusíme jako kdyby to takhle ručně všude přidávat. Doufám, že jsem to řekl srozumitelně. Určitě děkuju. A ještě teda zkusím jednu, ta se nevyšla do slajdu, jak se ukázalo, takže z chatu. Jakým způsobem zajišťujete aktuálnost referencí mezi entitami v případě, kdy třeba stáhnete jedním endpointem náruční list objektu a přes druhou query a jiným endpointem jeden odkaz z tohoto listu? Jestli React Query dokáže snadno zajistit konzistentní rendering takových objektů, když pochází z jiného dotazu? Asi, jestli to chápu správně, tak je to nějaké možná to meržování těch různých dat. Možná. A tím pádem se musím starat o tu cache, jak jsem tam ukazoval tu funkci set, teď tyjo, nevím zlovy, jak se to jmenuje, ale prostě přes toho query clienta můžu přes tu metodu nastavovat tu cache, takže nějak takhle se s tím určitě dá jako pohrát. Mm-hmm. Musí se s tím prostě pohrát, no.